Sme v Prahe, sme vo fitness centre Tomáša Bureša. Tomáš, myslím, že ak si dobre pamätám, fitness centrum sa volá Olympia Fitness. Jo, je to tak, jmenuje se Olympia Fitness a není to jenom moje fitko, ale mám ho společně s Markem Vomáčkou, s kamarádem, jsme si otevřeli tělocvičnu. Ako dlouho funguje toto fitness centrum? Ty jsi mi volal, myslím, že asi před půl rokem, že něco také řešíš, myslím, že to bylo v letě? Jo, my jsme vlastně otvírali jsme někdy v říjnu, chtěli jsme otevřít v září, ale samozřejmě jak to chodí, tak všechno se prodlužovalo a takže jsme otevřeli někde začátkem října. Praha je strašně velké město, jakou máte klientelu, komu se věnujete? Tak my se snažíme věnovat se všem, bez rozdílu vah a pohlaví, ale většinou takovou tou hlavní klientelou jsou sportovci, ať už z různých sportů, samozřejmě asi nejvíc kulturisti a kluci, co se věnují bojovým sportům a na to se navalujou všemožný lidi. Vlastně i teď vlastně v tom lednu, jo, teď začal nový rok, takže je tady spousta lidí, kteří se jenom snaží zhubnout a dostat se do formy na léto, takže se snažíme věnovat se každému. Ty jsi mě prevedl po fitness centre, ukazoval si mi tě stroje a vzpomínal si mi takovou velmi nepříjemnou příhodu. Tak jsou to stroje vlastně, které jsme si přivezli nebo nechali přivést z Ameriky. Jeli jsme s Márou vlastně si ty stroje vybrat, původně to mělo být z Gold Gymu z Orlanda, ale už hned, jak jsme tam přijeli, tak to neklaplo, vlastně ani jsme nejeli do Orlanda, do Port Orange, fitko bylo úplně jiný, takže obrovský zklamání, ale když už jsme týden byli vlastně na Floridě, tak jsme si našli jinýho prodejce strojů, se kterým jsme se krásně dohodli, stroje jsme si vybrali, zaplatili zálohu, no a po třech měsících nám de facto přišlo úplně jiný zboží, jiný stroje, nebo ze 70% jiný stroje a v katastrofálním stavu, takže jsme si to své pomocí zase dávali dohromady, něco dokoupili tady v tuzemsku, ale nakonec musím zaťukat, že se to povedlo dát dohromady a fungujeme. No. Ještě fitness centrum je velmi pěkné a můžem potvrdit, že je účelové právě pro těch sportovců. Jo, my jsme se tak snažili udělat to na víc částí, vlastně tu první část máme nějakou aerobní, takovou klasickou, pak ty stroje, které jsou i pro ženy, vlastně, kde se de facto nakládá na cihličky a potom silovou část, kde máme hlavně ty hamry a těžké jednoručky, a ať se tady může vyřádit každý. A když jsem počul, že robíš fitness centrum, tak jsem si tak v duchu povedal, OK, robí to pre seba, kvůli tomu, že za rok, za dva se objaví na pódiu nějaké profesionální soutěži. Zmýlil jsem se. Ty se připravuješ už aktuálně na soutěž profi? Tak já se připravuju aktuálně. Bylo to všechno hrozně narychlo, protože jsem se dohodnul na spolupráci s firmou Allstar a dohodli jsme se vlastně, že za 4 měsíce od podepsání smlouvy bych měl závodit na FIBu. Takže to bylo trošičku narychlo, ale snad to dotáhneme společnýma silama k nějakému zdárnému konci. Nebo jsem o tom přesvědčený teda. Já registrujem, že ta sponzorská smlouva od All Stars přišla, myslím, že před měsícem, ale vtedy jsem to nějakým způsobem zaregistroval. Od koho vyšla iniciativa? Tak my jsme byli vlastně ve spojení s Bárou Benešovou už nějaký delší část a ona mě oslovila vlastně ke konci roku a de facto jsme se dohodli, šli jsme spolu na takový pracovní oběd a když jsme šli z oběda, tak už jsme vlastně si plácli a všechno to nabralo hrozně rychlý obrátky. Já jsem de facto asi do 3 dnů odjížděl do Německa za současným trenérem a pak už to frčelo, nabral jsem si doplňky výživy a teď už mířím jenom vzhůru. Co se týká All Starsu, hovorí se, že All Stars je extrémně drahý, ale kvalitný. Čo tebe se nejvíc pozdává z toho portfolia All Staru? Tak já tím, že jsem začal, vlastně, tak jsem si nabral na doporučení trenéra výrobky, který potřebuju teď v této fázi přípravy a jsem strašně spokojený hlavně s aminokyselinama AminoFusion. Dokonce jsem si vybral i teda navíc, to on mi nenapsal, ale vybral jsem si nějaké aminokyseliny, které jsou vyloženě na noc,
obsahují gabu a takovýhle nějaký příměsi těch aminokyselin, pod čím se mi dobře spí a zatím musím říct, že jsem nadmíru spokojený. Tak zaklopkáme, že by to tak aj bolo. Sekundárna udalosť, kvôli ktorej sme prišli za tebou do Prahy, sú majstrovstvá Slovenska v kulturistike mužov. My sme už o tom vraveli, ja som ťa chcel pozvať, aby si nám exibične vystúpil, takže skús prezrať návštevníkom nášho webu, že aký je záver. Tak ja myslím, že sme sa dohodli, že a kdo bude mít zájem a přijde na majstrovství Slovenska v Košicích, tak mě uvidí na pódiu při nějakém exibičním vystoupení. Budu se snažit, abych vypadal líp než závodníci a snad se mi to podaří. Já iba dodám, že súťaž je 15. dubna, čiže apríla a 14. dubna, opäť apríla, bude v Auparku v obchodnom centre Veľká autogramiáda. Ja verím, že sa tam takisto objavíš. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem pekne za to, že si nás previedol po posilovne. Držím prsty, nech sa darí. A dodám ešte jednu vec. Exhibícia bude týždeň pred tvojou, povedzme, profi premiérou pod hlavičkou All Stars v Nemecku na FIBE. Tak bude to tak, já doufám, že to všechno dopadne co nejlíp a že předvedu formu hodnou teda už profesionála, abych nebyl profesionál jenom na papíru, ale i formou a budu se moc těšit. Děkujeme pěkně za rozhovor. Já taky děkuji.